Možná už jsi zaznamenala, že brzy opět otevírám vstup do programu Láska je tvůj zdroj. 4-týdenní online program pro ženy, které si přejí prožívat víc lásky ve svém životě. Víc lásky od svého partnera, od dalších důležitých lidí ve svém životě. A přesně to začíná láskou k sobě sama. To, kolik sami sobě dokážeme dát podpory, výživy a úcty, se pak odráží i v dalších vztazích našeho života. A jak se to dělá? K tomu ti ukazuju cestu v průběhu 4 týdnů, kdy se skupinou žen virtuálně procházíme tento transformační proces, kdy nejde pouze o teorii a pochopení, ale o změnu vlastního prožívání. Skrze praxe, skrze meditace i skrze nádherný podporující kruh žen v uzavřené facebookové skupině, skrz moje odpovědi na vaše dotazy, procházíme tenhle krásný proces přeměny, po kterém se jako žena budeš cítit víc ukotvená v sobě, víc v klidu a smíru a mít víc laskavosti k sobě sama. A navíc, pro ty z vás, kdo vstoupíte do 30. dubna 2021, mám připravený dárek. Je to video, které je jinak neveřejné a nedostupné a týká se vědomého milování. Je to video s názvem Hluboké ponoření se do vztahu, vědomé milování. A tohle je jako dárek pro ty z vás, kdo se přihlásíte rychle a vstoupíte do konce dubna. Budu se na vás moc těšit uvnitř programu.